Milí přátelé, přeji vám krásný den. Máme tu další příklad z fyziky, kinematika, dynamika, příprava na přijímačky na lékařskou fakultu. Jedná se teďka o volný pád, takže příklad číslo 18 na stránce 13 v přípravných testech vzorových z brněnské fakulty. Těleso o hmotnosti 3 kg padá volným pádem do hloubky 500 metrů. Jak dlouho trvá pád? Předpokládáme nulový odpor vzduchu a tíhové zrychlení 10 metrů za sekundu na druhou. Takže volný pád. Když chceme počítat volný pád a jedná se tam o nějaký časový údaj, tak musíme použít rovnice pohybu. Někdy se dají použít rovnice energetické, přeměna energie polohové na pohybovou, ale tam spočítáte maximálně rychlost nebo nějakou výšku, nikoliv však čas. Takže pojďme do toho. Máme teda v nějaké výšce 500 metrů, máme těleso, hmotnost toho tělesa, tam píšou, že jsou 3 kg, no když se nepočítá s odporem vzduchu, tak všechna tělesa padají úplně stejně, ať jsou těžká nebo lehká, takže ten údaj bude zbytečný nejspíš, nebo nejspíš ale určitě. Kdyby se počítalo s odporem vzduchu, tak samozřejmě odporová síla bude mít jiný účinek na těžké těleso než na lehké, že jo? Takže tam by pak ta hmotnost hrála roli. Ale my to neumíme stejně, takže to počítat nebudeme s odporem vzduchu. Volný pád do hloubky 500 metrů, takže těleso padá dolů a urazí nějakou dráhu. S rovná se 500 metrů. Je celkem jedno, jestli tam spadne na zem nebo nespadne. Prostě po 500 metrech máme spočítat, jak dlouho vlastně se pohybuje. To znamená, čas toho pohybu je neznámá. A co ještě o tom víme? Je to v pohybu v tíhovém poli země, takže důležitá veličina bude tíhové zrychlení přibližně 10 metrů za sekundu na druhou. Je to pád volný, že padá volným pádem, tak důležitý je, že počáteční rychlost je nula, protože to nikdo nehodí ani dolů, ani nahoru, jenom to pustíme a pak už to padá vlivem tíhové síly. No tak je to pohyb rovnoměrně zrychlený, bez počáteční rychlosti, takže tam máme nějaké vzorečky, že jo? Rychlost V rovná se A krát T, my místo Ačka máme Gčko, takže první rovnice je V rovná se G krát T. Tam samozřejmě V je nějaká rychlost během pohybu, ale tu my neznáme obecně, že jo? Tčko je ten čas pohybu. Takže použijeme druhou rovnici pro dráhu S a to je A krát T na druhou lomeno dvěma a místo Ačka dáme Gčko, takže použijeme rovnou GT na druhou lomeno dvěma. Tak v druhé rovnici, když víme, že chceme volný pád do dráhy 500 metrů nebo do hloubky 500 metrů, tak rovnou z této rovnice vypočítáme ten potřebný čas, takže nebudeme potřebovat první rovnici, tam bychom třeba mohli dopočítat rychlost, použijeme rovnou druhou rovnici, tak zkusíme vyjádřit třeba v písmenkách. Samozřejmě, kdo nerad vyjadřuje v písmenkách, tak si tam dosadí čísilka a spočítá. Tak když bychom to dali v písmenkách, tak jak to bude? Tou dvojkou si tady vynásobíme, takže tam bude 2S, rovná se tady nám zůstane GT na druhou, pak tím Gčkem tady násobíme, tak s tím tady vydělíme, bude tam 2S lomeno G a to bude pořád T na druhou, to nám tady zůstalo. A čas potom odmocníme. Takže když tento výraz odmocníme, tak T se rovná odmocnina z 2S lomeno G. Možná jste někde v příkladech viděli, že jo, třeba T se rovná odmocnina z 2H lomeno G jako čas volného pádu z výšky H, tak to S-ko H-čko vlastně, my jsme si to označili S-ko, ale tady se to často taky označuje jako H výška. Každopádně v našem příkladě je to teda odmocnina 2x 500 metrů lomeno desítka, čili to bude, tady si to takhle vykrátíme, že jo, 2x 50 je odmocnina ze stovky a to bude teda krásně rovných 10 sekund, takže bychom našli, doufám, ano, máme tam v odpovědích 10 sekund nabídnutou odpověď, jo? Neboli doba volného pádu z výšky 500 metrů. Kdyby nás zajímala rychlost, tak
desítkakrát 10 sekund, bude to 100 metrů za sekundu. Vlastně poměrně už jako velká rychlost. To je nějakých kolik? 360 km za hodinu, jo, dejme tomu. Ale to tam nebylo v otázce. Takže jo, loučím se s vámi, milí přátelé, mějte se pěkně, co vám daří při přípravě, hlavně potom taky při přijímačkách, a nashledanou v nějakém dalším videu z fyziky.